Dámy a pánové, vítejte u dalších kerbalů. Dneska se vydáme prozkoumat měsíc, respektive tedy Moon. Takže naše mise je proletět kolem Moonu, sesbírat nějaké vědecké data a vrátit se na Kerbin. To za celkem slušný peníze. Takže pojďme si postavit raketu, která nás tam dostane. Minule jsme si hráli tady se stejputníkem, ale já výjdu tady z našeho orbitru 1-1, kde vlastně všechno, kromě téhleté, řekněme, kabiny, zahodím a přidám tady jednu důležitou věc, kterou je tepelný štít. Protože to už jsme viděli minule, že při tom návratu se ta kabina poměrně zahřívala. Takže tenhle ten tepelný štít by měl absorbovat většinu toho tepla a udržet tak kabinu vlastně relativně v pohodě, co se týče tepla. Zároveň tahle mise se bude jmenovat Moon Polo. Bude to první Moon Polo. Samozřejmě Moon Polo je dle reálného Apolla, akorát v Kerbalech, takže letíme na Moon. No a určitě sebou vezmeme tyhle ty základní přístroje. Vezmeme sebou určitě i tady Science Junior. Vezmem, nevezmem. Protože tím, jak ho máme tady daný, tak v momentě, kdy odhodíme vlastně tenhle ten dekapler, tak i Science Junior odletí a nebudeme mít data. Takže zatím ho brát nebudeme. vezmeme ho někdy příště. Nicméně, máme odemčený tenhle ten motor jménem Terrier, který je vhodný právě do vakua. To vidíte tady, jak je thrust neboli tah, tak ta hodnota ASL znamená na hladině moře. A tam vidíte, že má tah pouze 14 kN, kdežto tah přímo ve váku má 60 kN. Zároveň si můžeme něco říct, co je to ESP. Velmi, velmi zjednodušeně se dá říct, že ESP je něco jako spotřeba u auta. Jo, mnohem líp to ukazuje spíš jako ta americká hodnota MPG, jako mileage per gallon, neboli kolik mílí ujedete na jeden galon paliva. Já vím, jsou tam ty jako americký retardované jednotky. Ale podstatný je, že čím větší hodnota ESP je, jo, tady vidíte, že na hranici, no, na úrovni moře je to 85, ve váku je to 345, tak vlastně to, nám to říká, že ten motor ve váku je mnohem efektivnější, než když je na uhladiny moře, což znamená v nějaký jako husté atmosféře, řekněme. Jo, oproti tomu, když se podíváme na tenhle ten motor, tak ten má uhladiny moře 250 a ve váku 320, což není až zas takový rozdíl, takže použít ho i na start, kdy vlastně jste u hladiny moře, tak není až zas takový problém. A například tenhle ten motor je tam 265 vůči 310, což by byl ještě lepší ho použít právě pro jako startovací motor. No nicméně, my to uděláme tak, že vezmeme jednu tuhletu nádrž, k ní přidáme tenhle ten Terrier, a tohle bude naše plavidlo, kterým budeme lítat až ve vesmíru. Takže jediné co, tak teď tohle plavidlo bude muset do vesmíru nějak dostat. Ono, jak si vyjádřit, jako jak moc efektivní ten motor je, nebo jak moc paliva v něm máme, tak moc krásnou veličinu na to je delta V. Jo, tady vidíte 560 metrů za sekundu. Ale co to znamená? Znamená to, že pokud spotřebujeme celou tuhletu nádrž s tímhletím motorem, tak změníme naši rychlost o 560 metrů za sekundu. To je právě ta delta V, jakože změna rychlosti. Jenže, když si rozklikneme tohle, tak vidíme, že tohle číslo platí pro Kerbin, když jsme ve výšce 0 km, což je to samé, jako kdybychom tady měli sea level na úrovni moře. Jo, což znamená, že kolem nás je tlak 101,325 kilopaskalů, což je
plus minus jedna atmosféra. Pokud bychom byli ve váku, tak naraz vidíte, že naše delta V je 2,2 km za sekundu. Což znamená, že tenhle motor s takhle těžkou lodí je ve váku naprosto skvělej. Ovšem u toho u hladiny moře no skoro vůbec. Takže delta V vám vlastně ukazuje, jako jak daleko teoreticky doletíte. Jo, když to převedeme na ten automobilový termín, jo, tak je rozdíl, když máte auto, které má 40 litrovou nádrž. A samozřejmě jeden motor, tak s těma 40 litrama ujedete 400 km. A s jiným motorem, s tou samou nádrží, ujedete 800 km. No tak je jasné, který motor je jako efektivnější na palivo. Tak to samé vlastně udává tahleta delta V. Jo, a pokud jako v podstatě vy víte, nebo si dokážete zjistit, no máte to nějakou zkušeností, tak vy víte, že abyste se třeba z orbity Kerbinu dostali na orbitu Měsíce, orbitu Moonu, tak potřebujete, já nevím, vymyslím si 600 delta V. Tak vy víte, že když máte 2000, no tak úplně v pohodě tam doletíte a ještě nějaké palivo budete mít, abyste tam mohli ještě nějaké manévry provádět. Jo, takže delta V, velmi důležitý údaj, ale přepnu se zpátky na sea level, protože mě tyhle statistiky zajímají právě pro start. Jo. I když je dobré vědět, že tady v tomhle to máme 2200 delta V. No, proč pro start? No, protože tady dáme další decoupler a tady poskládáme nějaký stupeň, teoreticky tři nádrže a motor, jo, který má 1,38 TVR, což je v pohodě, ale má jenom 1600 delta V, což je málo na to, aby nás dostal na orbitu. Takže budeme muset vymyslet nějaké přídavné stupně. A teď je otázka, máme 14 dílů z 30. Takže samozřejmě sem dáme nějaké decouplery, abychom ten stupeň mohli odhodit. No, dáme sem nějaké nádrže. Samozřejmě dáme rovně, což bývá občas trošku problém. Je dobré si to takhle zkontrolovat pohledem zhora, jestli to není křivý. Takže máme 22 dílů, teď vždycky přidáme po 4, takže máme 26. A teď jediný co, tak musíme tam dát nějaký motor, já si odemču tyhle ty relianty, které jsou jako trošku výkonnější než ten swivel, ale nemají gimbal, takže na to bacha, nedokáží se natáčet. Takže je dobré to mít pouze jako nějaký jako pomocný motor, ne jako ten jediný hlavní. Zároveň jim stáhneme tah, tím pádem se dostaneme na menší TVR, ale budou díky tomu, že teď přesně teče jenom 40% paliva, tak to palivo, které tady je, tak samozřejmě vydrží mnohem déle. Tak. Zároveň jsem si to dal tak, že vlastně na prvním stupni, no v tomhle případě na třetím stupni, jo, že jdeme jako od nejvyššího čísla v tomhle, jo, reálně se to značí naopak, tak vlastně zažehneme všechny tyhle ty čtyři pomocné motory, tenhle hlavní motor. V momentě, kdy nám po 127 sekundách dojde palivo v těchto těch přídavných motorech, tak je odhodíme. A teď je otázka, ale jak dlouho nám vydrží palivo tady. Když tohle zvýšíme. Jo, tak tady máme 51 sekund 37, ono tohle taky celkem žere. Takže děláme to trošku ještě jinak. Tady dáme poloviční tah na hlavním motoru. Tady dáme, řekněme, zatím poloviční taky. Máme 1,43. To by šlo. Takže tenhle stupeň bude pracovat 100 sekund. Potom odhodíme tyhle ty čtyři pomocné nádrže. Řekněme, pomocné rakety, protože to má i motory. Zůstane nám tenhle ten centrální stupeň. Ten bude fungovat dalších 75 sekund. No a potom vlastně odhodíme i ten a budeme mít tenhle ten horní stupeň, který, to už budeme ve váku, bude moc fungovat dalších 113 sekund, takže je to těch 2271
Delta V ve váku. No, ono tím, že startujete, tak ono to není tak jednoduchý. Jo, nedá se říct, když budete používat tyhle ty jenom sea level, tak tohle, co, kdybyste byli pořád u té hladiny moře, no tím, jak stoupáte, tak ty motory jsou víc a víc efektivní a ty čísla jsou, budou o trošku lepší, než jsou tyhle ty. Jo, takže to je jenom tak, jako když vám to vychází s těmahle číslama, tak víte, že na tom budete jako při nejhorším stejně, ale většinou trošku líp. Takže tohle máme naši raketu, která by nás teoreticky mohla dostat k měsíci. Samozřejmě nechceme na měsíci přistát, nechceme kolem něho ani orbitovat, stačí nám kolem něho jenom proletět. Takže to je naše mise. Vzhledem k tomu, že máme zpátky tady Jeba, tak a on už má jednu hvězdičku, tak když zapneme SAS, tak tady nám přibyly dva nové módy, kdy teď mu můžeme říct, jako nejenom, že drž stabilitu, drž ten směr, ale můžeme mu říct, hele, natoč se a drž směr na progradu, případně na retrogradu. To pak můžeme využít někdy později. Tak, zapneme plný tah. Vzhledem tomu, že máme takhle jako širokou základnu, tak se nestane, že bychom se převrátili. No a můžeme startovat. Jo, ono, ten startovací manévr je podle mě ideální, nebo tak nějak, co se mě osvědčilo, kdy letíte nahoru, než naberete zhruba 100 metrů za sekundu, pak pomocí dvojitýho V, a to je ten důvod, proč já vždycky si tu loď otáčím, aby startovala, takže jako ty dvířka jsou směrem k startovací, no, k téhleté jako vehicle assembly building, jo, aby, protože normálně to je tak, že vy koukáte jak kdyby na sever, vy chcete koukat na východ, protože na východ startujete, tak vlastně pomocí dvojitýho V tu raketu postupně nakláníte tak, abyste se drželi na okraji právě značky pro progradu. Jo, pokud to trošku přeženete, tak to úplně nevadí, ono aerodynamicky by vás to mělo srovnávat a táhnout do té progrady plus minus. Jo, a snažíte se co nejvíc naklonit až někam klidně na těch 45 stupňů náklonu. No a samozřejmě tady si dáte manévr mod, abyste věděli, kdy už jste mimo atmosféru. A v momentě, kdy se dostanete na hranici na těch zhruba 20 km, tak už nevadí, když děláte trošku ostřejší manévry. Takže to ne úplně, že držíte to dvojitý V, ale snažíte se to sklopit, pokud možno vlastně na těch 0 stupňů, jo, vlastně do toho, řekněme, horizontu. Samozřejmě v momentě, kdy vám v pomocných motorech dojde palivo, tak je odhodíte, abyste sebou netáhali zbytečnou zátěž. A v momentě, kdy jste už takhle jako na rovině, nebo jako míříte na horizont, tak už jenom si hlídáte, abyste byli opravdu ve vesmíru. Což ono nevadí, jo. Vy pořád jako jste někde ve 46 km, 47, ten apoaps postupně pomaličku leze nahoru, ale vy co chcete, aby se vám ta dráha co nejvíc zakulatila, proto letíte vlastně na horizont. Jo, potřebujete tady samozřejmě mít jako dostatek TVR, abyste letěli. Jo, kdybyste tady měli nějaký strašně málo výkonný motor, no, tak se úplně nestihnete zrychlit dostatečně na to, aby se dostali právě na tu orbitu. Tak, samozřejmě v momentě, kdy vám i v tomhle stupni dojde palivo, jo, protože tenhle ten setup, který jsem tady měl, není úplně ten nejefektivnější, na to mi chyběly ty palivové systémy, tak samozřejmě pokud nemáte stabilní orbitu, tak odhodíte i tenhle stupeň a prostě používáte to, co máte, což v našem případě je ten horní stupeň, ale ten je prostě malej a má relativně dost paliva na tu svoji váhu, proto má dostatek delta V na to, aby nás na tu orbitu dostal. Jo, takže teď vlastně máme parametry 105 minus 103, řekněme. Takže počkáme zase, až doletíme někde k tomu vrcholu.
Jo, teď už jsme dokonce i mimo atmosféru. Takže počkáme nějakých, já nevím, 95 km třeba, 10 km od vrcholu. No, zase si to namíříme na horizont. No, můžeme klidně i lehce pod horizont, ono když to přeženu, tak vidíte, že mi Apoaps by potom mohl i ubývat. No, ale jsme na takový nějaký jako, řekněme, aspoň nějaký orbitě, není to přesný kruh, ale je to aspoň, že máme periaps nad 70 km, tudíž už tady budeme kroužit. A co je podstatné, jak pořád máme paliva na 1,7 km za sekundu delta V, což na to, abychom trefili tady měsíc, by nám mohlo stačit. No, co se týče letům k jiným tělesům, tak pokud nemáte možnost plánovat manévry, tak je to těžký, pokud jste nováček, pokud jste zkušený hráč, což já se asi považuji za zkušeného hráče, tak to není až zas tak složitý. Ono je potřeba počítat s tím, že když my tady zrychlíme, tak když se na to podíváme z vrchu, tak když tady zrychlíme, tak ten bod, který se bude posouvat, je přímo naproti nám, proti středu té orbity. To znamená, že ta naše dráha se protáhne vlastně takhle a někde tady protne tu dráhu, po které lítá ten měsíc. No, zároveň, tak někdo si může říct, no dobře, tak najdu si měsíc, bod, který chci, aby se protáhnul, takže někde tady musím zahájit manévr, tím pádem tahle dráha se protáhne sem a sem na měsíci, nebo u měsíce. No jo, ale musíte počítat s tím, že od tady má sem to nějaký čas trvá, prostě nedoletíte tam instantně. Takže zatímco vy tady poletíte, jo, v této situaci, vyletíte od tady má, letíte, no ale ten měsíc tady na vás nečeká, on letí dál. Takže vy doletíte sice sem, ale ten měsíc bude už třeba tady. Takže vy musíte s tímhle jako trošku přemýšlet dopředu, trošku plánovat. A myslím si, že pokud my v této situaci si tu orbitu jako uděláme tak, abychom tady protínali vlastně tu orbitu měsíce, tak možná ne při prvním průletu, ale možná třeba při druhém, při třetím se nám podaří, že tam ten měsíc trefíme. Ale taky se může stát, že ne, a pak tady budeme jako kroužit do nekonečna, než se nám podaří ho trefit. A na tohle využijem vlastně ten nový mod toho SAS, díky tomu, že Jeb vyleveloval, a zapneme, aby zrychloval ve směru prograde. Zapneme manévr. Teď je dobré si to sledovat právě na té mapě. Jo, zároveň tady vidíte i jako číselné vyjádření případně. A vidíte, jak se nám ta dráha mění. Ono, čím blíž ta dráha je té planetě, tak tím větší změnu rychlosti potřebujete na nějakou změnu výšky. No, takže pokud jste v 70 kilometrech, tak abyste se dostali na dvojnásobek, na 140, tak potřebujete mnohem větší delta V, než abyste se ze 140 dostali na 280. No, tak vidíte, jak prostě tenhle nárůst prostě zrychluje. Teď už se tady blížíme dráze měsíce. Když se na to podíváme z téhle té strany, tak jsme ve stejných rovinách. No, to je taky důležité. Proto jsme startovali vlastně na 90 stupňů, aby vlastně naše dráha byla přesně podél rovníku. No, to potom tady jde vidět i tyhle ty údaje, pokud si odemkneme patřičné budovy, no, upgradeneme patřičné budovy. Zároveň jsme překonali rychlost 2,5 km za sekundu. Jo, a je to o tomhleto. V momentě, kdy máte určitou rychlost, tady v tom nejnižším bodě, tak vás to vystřelí vlastně úplně jako dál, než když máte nízkou rychlost. Jo, viděli jste, nebo můžete se podívat předtím, že když jsme byli na té jako orbitě jenom kolem Kerbinu, na té blízké, tak naše rychlost byla nějakých 2,3-2,5 km za sekundu. Teď, když jsme tady byli, tak ta nejvyšší rychlost byla třeba 3,1 km za sekundu. A je to právě to, že nás to vymrští takhle daleko, tady budeme zpomalovat, až tady se v podstatě zastavíme vůči
povrchu té planety. No a tady budeme zase padat. Ale díky tomu, že tady nabereme takovou rychlost, tak nespadneme na povrch. Jo, nespadneme s někam sem. Ale obkrouží nás ta planeta pomocí svého gravitačního pole a uděláme další okruh a další, dokud neuděláme někde nějakou změnu rychlosti. Dokud někde nezrychlíme nebo nezpomalíme. Takže můžeme samozřejmě zrychlit čas, protože teď se můžete dívat, jak ten čas běží. Jo, vidíte, jak ten měsíc se i posunuje. Vidíte, jak se nám snižuje orbitální rychlost. Kdežto rychlost vůči povrchu roste. Jo, to je ten rozdíl. Jo, ale tady nás zajímá ta orbitální rychlost. No a teď vlastně tady ta orbitální rychlost v tom nejvyšším bodě dosáhne nuly. Ale co se nám stalo? No potkali jsme měsíc. Takže jsme u měsíce. Jo, to, ne, jako nečekal jsem úplně, že se mi to povede takhle na poprvý, ale jsme tady. Jenom teď máme jeden drobný problém. Že pokud poletíme takhle dál, tak náš periaps je minus 173 km. Teď když jsme u měsíce, tak to bere vůči měsíci, ne vůči Kerbinu. No a vidíte to vlastně i na té mapce, že bychom skončili zapíchnutí někde tady, tady v tom měsíci. Takže budeme muset udělat korektivní manévr, ale dřív než to, tak samozřejmě pozbíráme veškeré data, které můžeme. To znamená tlak, teplota, mystery goo, crew report. Jo, vidíte, tady všechno je to space high over the moon, takže vysoká orbita kolem měsíce. No a teď my co potřebujeme, tak co by se stalo, kdybychom jenom zrychlili dopředu? No, vůči tomuhle bodu, když přes střed půjdeme, tak ten bod, který bychom měnili, je někde tady, že bychom museli zrychlit opravdu hodně, abychom to dostali na nějakou orbitu. Kdybychom zpomalovali, no tak jediný co, tak prostě narazíme někde jako jinde, to si nepomůžeme. Takže co nám tady pomůže je vlastně zrychlit jak kdyby takhle do strany. Takže pokud si najdeme tady na našem navigačním zařízení, na našem navbólu, tak potřebujeme zaprvé si zapnout stability, asi aby mi to nevracelo do té progrady. Tak když se podíváme teď, tak teď vidíme, že jsme vůči té, jako my letíme směrem tam, řekněme tenhle bod, jo, tam bychom někam doletěli. Teď jsme natočení, takže bychom letěli kolmo, ale my chceme tam kolmo, ne tam kolmo. Takže my se musíme natočit ještě takhle. No a je to tenhle ten modrý kroužek, který si nepamatuju, jak se jmenuje. A myslím, že to je jako radiála ven, který když poletíme v tomhletom směru, tak co my uděláme s tou orbitou je, že my vlastně ten bod, což je tady náš Apoaps, který je tady někde mimo, úplně jako mimo ten měsíc, tak si přitáhneme blíž měsíci a periaps, který je v měsíci, tak se dostaneme dál od měsíce. Takže teď, když zrychlíme, tak vidíte, jak se ta orbita mění. Jo, takže ten periaps je teď 75 km. Takže my obletíme měsíc. A Apoaps, který byl někde jako mimo, protože jenom obletíme a nezůstaneme na orbitě, tak se taky změnil, ale my to nevidíme, protože je to jenom oblet. To si pak ukážeme ještě určitě u nějaký jako orbity, která bude kruhová. Na to možná udělám potom nějaký jakože zvláštní jako jenom vysvětlení, co který ten směr dělá. Ale to až budeme mít manévry. Zároveň vidíte, že jsme tady splnili nějaké milestony, splnili jsme část této mise. Vlastně proletěli jsme kolem měsíce, no prolítáme kolem měsíce. Co se týče vědy, tak tu jsme nazbírali, máme ji u sebe. A teď jediné, co nám zbývá, je vrátit se na Kerbin. Takže to, co uděláme, je, že zase zrychlíme čas, abychom proletěli teda kolem Moonu. Jo, vidíte, že on nás vlastně jenom takhle jako tu naši trajektorii zahnul.
díky jeho gravitačnímu poli. No a díky tomu jsme se vrátili do sféry vlivu Kerbinu. A teď jediný, co potřebujeme, je někde začít brzdit tak, abychom dopadli na povrch. No, takže bychom mohli teoreticky doletět sem do Periapsu, což je nějakých 6 milionů metrů, nějakých 6 tisíc kilometrů, a tam začít brzdit, jenže to je místo, kde máme největší rychlost. Takže nebylo by lepší zabrzdit tady, v Apoapsu, kde máme nejnižší rychlost, tudíž čím jako relativně malá změna rychlosti nám udělá velkou změnu dráhy? No určitě ano. Můžeme si to samozřejmě ukázat na konkrétních číslech. Jo, že teď vidíte, že letíme 800, 900. Jo, takže nějakých 913 je orbitální rychlost, kterou máme v tomhletom bodě, v Periapsu. Takže abychom z tohohle bodu padli kolmo na povrch, tak bychom museli zabrzdit o 913 metrů za sekundu. No jo, ale máme palivo jenom na 873 metrů za sekundu. Což čistě teoreticky bychom to zvládli, ale my si chceme ukázat tu efektivnější variantu. Teda efektivnější variantu z pohledu na palivo. Ne z pohledu na to, že tady budeme čekat, jo, teď už jsme na té misi 2 dny, hodinu a 32 minut. Teď když to samozřejmě zrychlíme, tak než doletíme až sem, jo, tak je to další jako 4 herní dny. Ono, naštěstí máme to zrychlení času, takže nás to tolik netrápí. A Jeb určitě v té kapsli je spokojený. Takže když budeme brzdit tady, tak kdybychom chtěli spadnout kolmo na Kerbin, tak nám stačí zabrzdit jenom o 252 metrů za sekundu. Takže z toho paliva, co máme, nám ještě nějakých 650 delta V zbyde. A to je ten rozdíl, jestli brzdíte v Apoapsu nebo Periapsu. Samozřejmě kdekoliv mezi nima je to vždycky něco mezi, jo? Že kdybych chtěl brzdit v půlce, tak to bude nějakých třeba 500 metrů za sekundu nebo něco takového. Jo? Takže tohle taky berte v úvahu, ve kterém bodě dráhy spotřebujete kolik paliva pro tu stejnou věc, což tady jsem si říkal, že chci padat kolmo, samozřejmě nechci, jo? Ale co chci, tak zabrzdit tak, abych Periaps měl třeba ve 30 kilometrech. Díky tomu já vletím do atmosféry, budu oni brzdit a mělo by mi to zbrzdit natolik, zvlášť když padáte z takhle jako už větších výšek, řekněme, jo, přeci jenom jsme nad povrchem nějakých jako 23 tisíc kilometrů, takže tady nechcete úplně jako to vzít kolmo dolů, ale chcete to vzít tak, aby váš periaps byl třeba 40 kilometrů. Samozřejmě tím, že máte ten tepelný štít, tak by vás to nemělo tepelně ohrozit. Jo, ale nechcete to opravdu brát úplně dolů. Takže zažehneme motory samozřejmě ve směru na retrogradu, abychom brzdili. Vidíte, že jsem použil zase tohleto. Teď tady vidíte, že teď už jsem na 176 kilometrech. Takže teď dám jenom nějaký menší tah, aby to neskákalo tolik. No, teď už jsem na 30 kilometrech. Vidíte, že mi zbylo ještě 700 delta V paliva. Což ono by to vyšlo, i kdybych brzdil z toho Periapsu, ale chtěl jsem to ukázat. A pojďme přistát. Tak, já jsem se potřeboval napít. Nicméně to tak krásně vyšlo. Vidíte, že tím, že mám zaškrklý pořád ten retrograde, tak se ta loď automaticky nasměrovala na tu správnou orientaci. Jediný, co tak motor samozřejmě nepotřebujeme, tak ho zahodíme. Tím si odhalíme tenhle ten náš tepelný štít. Vidíte, že jsme vstoupili do atmosféry rychlostí 3,2 km za sekundu. Takže ten tepelný štít je opravdu potřeba. Myslím si, že při takovéhle rychlosti už by to ta kapsle úplně nedala. Jo, a vidíte, jak se nám snižuje apoaps, ono to jde vidět i na té mapě, jak ta orbita poměrně rychle se stahuje, tím jak brzdíme právě o tu atmosféru. Tak zase se nám trošku zahřívají naše přístroje, což není úplně dobrý. Možná zase o nějaký ty data přijdem.
už by to chtělo naučit Kerbaly, aby uměli vylézt z toho plavidla i ve vesmíru, aby mohli tu vědu pozbírat. Ale tak k tomu se taky dostaneme. Teď za tuhle misi bychom měli mít hodně peněz, takže samozřejmě první, co bych chtěl odemknout, jsou manévry, abychom si dokázali naplánovat předem ty manévry a nemuseli to takhle od oka jako střílet, byť tentokrát to vyšlo. Tak, teď se nám překlopí kamera, to znamená, že jsme přešli z orbitálního na suborbitální let. Velice jednoduše řečeno, teď už padáme tak, že narazíme někde do země. Jo, pořád ještě brzdíme, teď už jsme v těch 30 kilometrech. Ale už máme jenom 2 km za sekundu rychlost, což už nestačí na to, abychom se vrátili na orbitu. Jo, a díky tomu, že máme ten tepelný štít, tak vidíte, že vlastně se nám nic dalšího nějak extra nepřehřívá. Ono možná, kdybych ten kanistr s tím jako Mystery Goo posunul trochu víc nahoru, no, tak vidíte, že vlastně ty plameny jako jdou takhle. Takže tady je taková, řekněme, no, moc to nevypadá. Omlouvám se všem epileptikům. Tak to moc nevypadá, ale tady je taková jakože místo, kde ta horká plazma tam nejde tolik, takže tady by ten Mystery Goo teoreticky mohl i přežít. No, ale tím, jak si naučíme Kerbaly vylézat z lodi, tak by to mělo být v pohodě, protože oni všechny ty experimenty naberou do téhle kapsle. A víceméně potom všechny ty experimenty můžeme dát na ten Science Junior, který dáme pod loď. Vždycky někdo vyleze, pozbírá to a potom to odhodíme, takže budeme přistávat čistě jenom s tou kapslí. Jo, mimochodem, tahle kapsle vlastně je jako kosmická loď, která byla používaná v reálu u misí Mercury. Takové ty první lety člověka do vesmíru. Teda jakože amerického člověka. Sověti měli Vostok a potom Voschod, myslím. Ty jejich kapsle. Ale tak ty se používají prakticky do dneška na Sojuzech, včetně nosných raket R7. Ale k sovětskému sovětské kosmonautice, možná líp řečeno, se dostaneme někdy pozdějc. Možná už příště. Jo, takže zatím my používáme jenom tuhle jednu možnou kabinu, která je americká, nebo její předloha je z misí Mercury. A to jsou americké. Tak, jdeme na přistání. Takže roztáhne se nám padák. Tohle všechno už je zase automatický, díky tomu, jak jsem to měl nastavený předem. No a jsme někde kilometr nad mořskou hladinou. Reálně je to nějakých 300 metrů nad terénem. Takže můžeme zase zrychlit čas, ať tady těch posledních 300 metrů zase nepadáme minutu. A náš let k měsíci, první let k měsíci, je hotový. Dostali jsme splněný tenhle ten cíl. Co nám zbývá ještě teda sebrat ty data, což znamená jenom vrátit loď, tím se to vezme, že jsme odevzdali data a to nám splní i ten poslední cíl té mise a to nám splní i celou tu misi jako takovou. Tak, dostali jsme 55 vědy, dohromady máme 160, což je rozhodně pěkné. Jo, Jeb tam dostal nějaký dvě zkušenosti. Jo, zatím ještě nemá, tady vidíte, že ten XP bar, co je, tak nemá naplněný úplně takhle. Není to jako dvě zkušenosti na každou hvězdičku, ale je to, že se to vždycky jako musíte mít víc a víc a víc. Jo, zároveň tam vidíte ten log, že orbita kolem Kerbinu jsou dvě zkušenosti. Průlet kolem měsíce jsou dvě zkušenosti. Samozřejmě orbita kolem měsíce budou další zkušenosti. Přistání na měsíci jsou ještě víc zkušeností a tak dál. Tady potom i vidíte vlastně zbytek posádky. Máme tady Billa, což je náš inženýr, máme Boba, což je náš vědec a máme Valentinu, což je naše druhá pilotka. Samozřejmě Valentina podle Valentiny Tereškovové, známé sovětské kosmonautky, první žena ve vesmíru.
Tak. Můžeme vidět, že sám splnil i ten poslední úkol a zároveň nám to splnilo celou tu misi. Díky čemuž máme 757 tisíc a máme 160 vědeckých bodů. No a naše další mise bude udělat orbitu kolem měsíce. A na orbitu kolem měsíce se podíváme zase v dalším díle. Takže se mějte fajn, užívejte života a u dalšího dílu se uvidíme. Nazdar!